Takže číslo já vás vítám u mého druhého videa. Dneska si zahrajeme Shakes and Fidget. Hodně od jako těch jiných youtuberů jsem to viděl, že to hodně točí. My si ukážeme takové ty základní věci. Co tam tak je. Takže já už mám asi 34, nebo jsem se tady založil. Takže jdem na třeba 34. No, takže tadyhle, třeba tady, kde se mi dělá hospoda, to je vždycky, že to točíte, teda, že prostě tam někam jdete, má to třeba 10 minut, a pak bojujete s někým. Vždycky vyhrajete a dostanete prostě prachy. Já mám 248 zlaťáků a 3 houbičky a vždycky za každý den první hospoda dostanete 1 houbičku. No takže jo. A když jste na cestě, tak nemůžete nic hrát, nemůžete žádný boje a takhle. Máte svoji postavu. Já už mám vyhratý i něco. Nějaký ty věci udělám. Kde máte obchodníka s věcma. No tady třeba tadyhle a rovnou se vám to tady dělá. A porovná to s tím vaším. No, tak tady máme ještě takovýho alchymistu. A to si můžete kupovat lektvary a tohle. Tak se máte, co máte v váglu. Já tady mám asi menší, myslím, protože ji prodám. No, tady máte poštu. No, asi od 25. lednu. Tak tady já už od toho opravuju. A bude z 8 hodin. Žádný pracovníci. No, třeba co chcete koně. Ale já už nemám prachy. No, já jsem v cechu. Takže a můžete vždycky darovat, já už jsem daroval hodně. Tady máte, když to roztočíte, tak vám vypadne třeba hubička, dřevo, nastavění, inteligence, zlato, nějaká věc, no, knížka, takhle. Jo, pak třeba tady máte čarodějnici, to máte od 100, pak máte i záchod. Ten by se má, ne, nemohl. Až se mi udělá, no tady máte a můžete bojovat, tak jsem vám ještě chtěl ukázat, že tadyhle, tak to je ta arena, no, pak taky do ní půjdem. Tady máme pak taky podzemka, tady já už mám udělaných, to je asi, tady mi zbývá 1, má si ty kolem, tady mám velkýho obra a tabulka. Ale nemůžete to dělat za sebou. Pak třeba tady
můžete jenom klikat, stačí do arény, takhle jít ke každé městovi, do hospody. A tadyhle, když jdete na záchod, tady nevím, jestli to je, tak tam jenom se jenom takový WC, na to kliknete a jestli máte třeba klíč od WC, tak si tam pak můžete vylepšovat věci. No, takže mám za 20 sekund budu mít hotovou hospodu. No, tak tady můžete všechno nastavit. Chodí vám pak třeba i vejce sbíráte a je až 75. level. A tady vidíte, a když nechcete čekat, tak dáte jenom přeskočit. Já se hodně vyhýbá. No, 85. No. Pak tadyhle můžete dát pivo a doplnit si. A když nemáte, protože máte tady 100 dobrodružství, aby jako, no tak můžete právě jako si dát 10krát pivo a to vám zvětší na 100 a potom tolikrát budete moct to jít podle toho, jak je to dlouhý. Máte 100 minut a podle toho, jak je to dlouhý, třeba já jsem měl 10 minut, takže teď mi zbývá už jenom 90 minut. Jo, já nevím, ještě dostali jsme jít ještě do té arény. První 10 útoků. No, obratnost mají, ale se vyhýbali, ty nemají inteligentní, to bych mohl dát vstoupit. Jo, tak tohle dám určitě. Nemá totiž věci. Mě za 7000 direktiv. 35 mají. To si pak jenom stačí vyhledávat to. A tady tady už se mi to staví. Já mám zatím celkem dobrou pevnost, ale některé stovky ty můžou mít i lepší. Jo, takže já se s vámi loučím a jestli se vám toto video líbilo, dejte určitě like a takhle.